Thank you.
Volný. Příští zastávka Elektra. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění tohoto spoje. Děkujeme za pochopení. Dear passengers, we apologize for the delay. Thank you. Elektra. Příští zastávka Karolina. Náměstí Republiky. Příští zastávka Náměstí Republiky. Přestup na regionální a dálkové spoje. Next stop, Náměstí Republiky. Change for region and long distance connections. Příští zastávka Don Bosco.
Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění tohoto spoje. Děkujeme za pochopení. Dear passengers, we apologize for the delay. Thank you. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění tohoto spoje. Děkujeme za pochopení. Dear passengers, we apologize for the delay. Thank you. Zastávka Důl Jeremenko. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění tohoto spoje. Děkujeme za pochopení. Dear passengers, we apologize for the delay. Thank you. Vážení cestující, dovolujeme si upozornit, že přeprava osob ve znečištěném nebo zapáchajícím oděvu je zakázána. Děkujeme za pochopení. Dear passengers, it is forbidden to travel in this vehicle wearing dirty or smelly clothing. Příští zastávka nádraží Vítkovice. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění tohoto spoje. Děkujeme za pochopení. Dear passengers, we apologize for the delay. Thank you. Thank you.
zastávka. Vystupte, prosím. Last stop. Please exit this region. Příští zastávka kolonie Jeremenko. Příští zastávka Důl Jeremenko. Příští zastávka Český dům.
zastávka Don Bosco. Zastávka Náměstí Republiky. Vážení cestující, čekáme na odjezd podle jízdního řádu. Děkujeme za pochopení. Dear passengers, we will be leaving in a short while in accordance with the timetable. Zastávka Elektra. Thank you.
Zastávka Stodolní. Vážení cestující, čekáme na odjezd podle jízdního řádu. Děkujeme za pochopení. Dear passengers, we will be leaving in a short while in accordance with the timetable. Příští zastávka Důl Jindřich. Příští zastávka Moravská Ostrava Plynárny. Plynárny. Konečná zastávka. Vystupte, prosím. Last stop. Please exit this vehicle.